Dobrý večer, dámy a pánové. Je 19 hodin a za mnou jsou v plném proudu přípravy na slavnostní gala večer ceny Salvátor 2013. Stejně jako každý rok zde budou oceněni nejen řadoví občané, kteří udělali něco pro své okolí, případně někoho zachránili, ale taktéž členové složek integrovaného záchranného systému Zlínského kraje. No a my vám z televizí Neon přinášíme exkluzivní reportáž. A nyní, abych nemluvila jenom já, poprosím o slovo manažerku projektu Cena Salvátor 2013, slečnu Nikolu Augustinovou. Projekt se připravil od septembra, čo asi robí 7 měsíců, takže gala večer rozhodně nekončí, ještě o měsíc nás čeká další akcia, která se volá Den Salvátora, proběhne 25.4. a je určena pro děti mateřských škol a prvého stupně základní školy. Vyhlášení ceny kategorie občan. Takže vítězí kategorie občan se stávají Marcel Freit, Marek Hábl a Milan Hanko. Jsme rádi, že jsme vlastně zdárně Ondrovi pomohli, sice za určitou dobu, ale že jsme zachránili život. Ale na druhou stranu bych chtěl říct, u těchto věcí se vždycky člověkovi něco promítne a jako trenéři bychom byli neradi, kdyby se tady tyhle věci stávaly. Jsem velice rád, že jsem se toho večera mohl zúčastnit, protože to byla příjemná atmosféra a vypadalo tady velmi hezky. Mně se líbily všechny ročníky, viděla jsem těch ročníků opravdu hodně, ale ten letošní je jiný v tom, že je v jiném prostoru, v krásném prostoru, dělali ho jiní lidé, dali tomu novou energii a já si myslím, že výborné, klobouk dolů. Dokud budou lidé, kteří budou chtít ty projekty dělat a budou mít na to energii, nadšení, odvahu to udělat, tak se nebojím, že by projekty skončily. Tak jak vidíte za mnou, přátelé, cena hejtmana Zlínského kraje Salvátor 2013 končí a já bych se s vámi chtěl tímto rozloučit, poděkovat za vaši pozornost a připomenout vám motto tohoto večera, čímže superhrdinové plášť nepotřebují. Děkuji mnohokrát za televizi Neon, Honza Tomešek.